Scházely vám naše pravidelné novinky ze světa asijské popkultury? Tak nezoufejte, další Haje Newsů už jsou tady. Já jsem Hanka a opět vás jimi provedu. Jdeme na to. Pokud jste si mysleli, že originální anime sérii Psycho Pass po poslední filmové trilogii odzvonilo, mýlili jste se. Byla totiž oznámena nová, již třetí regulérní anime série, která se na obrazovky podívá letos v říjnu. Zatím se můžete podívat na krátkou upoutávku. Těšíte se? Jak už možná víte, nakladatelství Krev před nějakou dobou oznámilo, že se chystá vydat český překlad mangy Yakusoku no Neverland, neboli Zaslíbená země nezemě. Jako vždy, svůj slib splnilo a první svazek již můžete najít na pultech obchodů. Budete rozšiřovat svou sbírku mangy? Nebo se přikláníte spíš k animované verzi? Občas se stane, že unikne nějaká ta informace, která si na svou slávu měla ještě chvíli počkat. Minule to byla podoba filmového Sonika. Tentokrát se něco podobného stalo americké divizi Nintendo. Díky předčasně zveřejněné zprávě na Twitteru tak víme, že se do chystané dvojice pokémonních her Sword a Shield vrátí souboje na stadionech. Typické gym lídry ovšem nahradí tzv. Gym Masteři. Jak to celé bude fungovat, se teprve uvidí, protože je to přece jen tajná informace. Netflix už v minulosti dokázal, že se nebojí kooperovat s japonskými animátorskými studii, jako je Production IG nebo Bones. Nyní chystá ve spolupráci se studiem Sublimation anime adaptaci hry Dragon Dogma. A tím zdaleka nekončí. Z dílny dalších studií je v plánu třeba originální anime titul s názvem Vampire in the Garden, nový Ghost in the Shell nebo spin-off série Altered Carbon. No předplatitelé se mají rozhodně na co těšit a nepřijdou zkrátka. V sobotu se v rámci americké konference South by Southwest konal každoroční diskuzní panel se zástupci sonikovské divize firmy Sega, kde byly představeny novinky ohledně blížící se závodní hry Team Sonic Racing. Konkrétně se krom 21 závodních tratí, týmových mechanik a kooperativního i kompetitivního multiplayeru dočkáme také rozsáhlých možností personalizace závodních vozů, zahrnujících nejrůznější kombinace barev, dílů a potisků. Zároveň bylo oznámeno, že se hra dočká 2 doprovodných animovaných kraťasů v duchu loňských Sonic Mania Adventures. Z nichž první už je k dispozici na YouTube. Nejzajímavější informace však přišla v závěru, kdy Takashi Iizuka oznámil, že byly zahájeny práce na nové hře z hlavní série. Nicméně, jak známe Segu, na detaily si fanoušci ještě nějaký ten pátek počkají. K-pop star Seungri, who has been accused of arranging sex services for potential business partners. Kolem zpěváka a nejmladšího, nyní už bývalého člena skupiny Big Bang, Seungriho se nedávno rozjelo velké vyšetřování v souvislosti s drogami a prostitucí. Obojí měl údajně nabízet jako ředitel klubu Burning Sun svým VIP klientům. Sexuální služby se měly odehrávat ve VIP sekcích klubu, kde byly natáčeny CCTV kamerami bez souhlasu zúčastněných dívek a následně posílány do společného chatu, kde byli další účastníci z řad korejského showbiznisu. Některé dívky jsou údajně na záběrech viditelně mimo. Oficiálně obviněným je JJY, zpěvák skupiny Drug Restaurant, který se již přiznal k účinkování ve videích a jejich šíření a zveřejnil svou omluvu. Dalšími lidmi, kteří měli o praktikách vědět nebo je dokonce sami provozovat, jsou Ying Jung-hyun ze skupiny Highlight, Choi Jong-hun ze skupiny FT Island a Lee Jong-hyun ze skupiny Sea and Blue. Všichni již oznámili odchod ze svých skupin. Celá věc se stále vyšetřuje a nikdo nebyl odsouzen, takže se budeme držet presumpce neviny a čekat, jak celá situace dopadne. Tak a jsme u konce, ale nezoufejte, za týden nás tu máte zase. Vy nám mezi tím můžete napsat něco pěkného do komentářů, dát like a nebo nás sdílet. Mrkněte na naše sociální sítě a hlavně sledujte Asia Geek.